Do příští sezony s ještě větším sebevědomím od začátku, protože teďka už, jak jsi říkal, máš ty zkušenosti, chytal si zápasy playoff, tak dodá ti to velkou sebedůvěru do příští sezony. Myslím si, že jsem letos pozbíral vlastně spousty zkušeností a těch zápasů bylo fakt hodně a zase na druhou stranu bylo takový, že jako byl tlak, ale byl jsem prostě jako mladý a při další sezóně už to bude takový, že možná bude větší tlak a budu se s tím prostě budu snažit se čerpat z těch zkušeností, že jsem letos pozbíral. Co ti tahle sezóna dala, protože byla přece jenom jiná, tvoje role už i oproti těm předchozím byla jiná, ta generace vaše s Kubou Rychlovským, byli jste ti praví lídři, tak lišilo se to hodně? Tak já si myslím, že i minulou sezonu to bylo takový podobný, že už jsem nějakou tu svoji roli měl, ale dala mi hrozně moc zkušeností. Pan Pešá mi přidal hrozně moc zkušeností a jsem za to rád a mrzí mě, že jsme skončili. Určitě jsem strašně vděčný, že vůbec jsem to nečekal, že bych tolik zápasů mohl vlastně dostat a fakt jako děkuju trenérům, že mi takhle věřili a snažil jsem se jim to každým zápasem splácet a být co nejlepší. Asi mě dala trošičku něco jiného než každá ta jiná sezóna, ale myslím si, že to byla skvělá sezóna. Já jsem to upřímně ani nečekal, že by mohla být takováhle a jsem za to samozřejmě rád, ale teď se trošičku převládá ta hořkost a to asi trošku ocením až s odstupem času. Jsem poděkovat určitě Davidovi hlavně, že prostě to byl nejlepší parťák, který jsem zatím v kariéře měl a když byl nemocný, tak jsme se navzájem podporovali a on podporoval hodně mě a strašně mi pomohl a myslím, že i díky němu jsem to takhle zvládnul a on pak se vrátil a chytal výborně, takže to bylo super a moc mu děkuju za všechno.